Je tady pan Hodvárka v plný síle, moc vás zdravím. Prosím vás, žena se provdala za hadrového panáka a teď mu přivedla na svět dvojčata, jsou celý tatínek. Jako, to už je dneska úplně normální zpráva. Dřív by říkali, to je nějaká idiocie. Ne, si vzala hadráka, no. Zdravím, potřebuji přesunout jídelní stůl zhruba o 1,5 metru. Jak byste řešili světla? Díky. Tady je. Pokud bych to stěhoval v noci, tak bych si dosvítil. Přes den bych nechal normálně zhasnuto. To je česká odpověď. Kuchař na vesnici nabídl smažák za 505 korun. Po reakci hostů dal výpověď. No to ještě dopad dobře, mohl dostat do držky, že jo. Kuriér mi poslal SMS, že mi doveze tovar mezi 8 a 18 hodinou, tak jsem mu odpísal, že ho čeká mezi Popradom a Košicami. To bych taky rád vždycky udělal. Jo, celý den, tak dobře, no, tak si řekneme, kde to bude. Opilý řidič se sám nahlásil policii, protože nevěděl, co dělá. Taky. A tady tohle to je taky dobrý, to si dám ale takhle, otoč se. Nemám rád lidi, kteří si pořád stěžují na výši poplatků. 20 za parkování, 30 korun za kafe nebo půjčení pantoflí se jim zdá moc. Když se vám to nelíbí, tak nám domů na návštěvu nechoďte. To je všechno.